Předáváme putovní pohár dolní škole Tomáše Garrigua Masaryka, kteří vyhráli dnes a kteří si zaslouží teda obrovský potlesk. Včera byl sportovní den a teď bych chtěla vyhlásit výsledky. A vítězem třetí kategorie se stala Klára Šuléřová. Světlo nevidím na konci tunelu, teď doufám, že se z toho proberu. Jaký je smysl mého příběhu, tohle nejsem já. Dlouho jsem měl hlavu od bedu, zvednu zadek prohry, neberu, půjde autorem svého příběhu. Tak tohle jsem já. Vítáme vás na Slavnostní akademii. Vítám tady všechny hosty, kteří přišli s námi oslavit závěrečný den celého slavnostního týdne stoletých oslav založení naší základní školy Jana Ámose Komenského. My jsme si řekli, že ke 100 letům také vysadíme nějaký strom. A já bych si přál, aby ten náš jinan, který tady zasadíme, byl symbolem přátelství a aby ty přátelství, které vzniknou na téhle škole, vydržely aspoň tak dlouho, jako bude tenhle jinan růst. To znamená několik tisíc let při nejlepším.